Vážení přátelé, milí hosté, hezký dobrý večer vám všem. Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal na slavnostním koncertě Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové, který se každým rokem vždy v příležitosti tzv. Pedagogických dnů koná v tomto nádherném sále. Pedagogické dny letos slaví malé jubileum, konají se už po 25. Dovolte mi, abych na začátek pozval na pódium děkana Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové, docenta Františka Vaníčka, a poprosil ho o úvodní slovo. Večer, vážení přátelé, srdečně vás vítám na slavnostním večeru Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové. Vítám všechny akademické pracovníky, jejich rodinné příslušníky a studenty naší fakulty. Vítám také všechny vzácné hosty, nebude prozatím vítat Veroniky, protože se nám za chvíličku představí při předávání slavnostních cen. Pan Václav Horebec zmínil jedno půlkulaté jubileum 25 let pedagogických dnů. Máme ještě další jubileum 120 let od postavení budovy děkanátu Pedagogické fakulty na náměstí Svobody. Ta budova má již krásný pláž, ovšem uvnitř čeká na svou rekonstrukci. My dnes budeme předávat 4 nové výroční ceny fakulty a oceníme také 5 osobností medailů děkana Pedagogické fakulty. Ale nejprve mi dovolte, abych oficiálně představil také nový slogan naší fakulty, který možná některým bude připadat trochu příliš hrdý. Ten slogan je první dáma fakult. Vidíte to na těch rovnáte vzadu. Vychází to ze zkrátky PDF, proto tam je to velké F, první dáma fakult. Myslím si, že si musíme dát velké, vyšší cíle a trpělivě na schopnosti na těmi cílí. Jako příklad bych vám uvedl, že před 28 lety jsem spolu s jedním kolegou, který je dnes v tomto sále, přítomen, když to mám pozorovat za chvíli, zakládal Mezinárodní hudební festival v Letohradě, který dnes spolupořádá naše univerzita. Většina lidí si tehdy tomu názvu smála, a to není možné v takovém městě, dnes je to jeden z nejprestižnějších festivalů. Před 25 lety ten stejný člověk stál také u producen Grand Prix. A tehdy se smáli jen než všichni. Reciproce, na kterou se píší osobnosti, jako lidské dívá Pavel Školce a dává si do svých životopisů. Z toho pro mě plyne jasný závěr, je třeba si dávat vysoké cíle, ale také vytrvat. A tím člověkem, který tehdy stál a pomáhal mi v tom, je zde přítomný Václav Horebec, že oba pocházíme ze stejného města, je téměř každý třetí člověk se jmenuje Horebec. A pomůže Horebec z jiného města. A tak jsem velice rád, Václav, že dnes tady na pódiu stojíš opět, protože se začínáme další etapu, tentokrát výroční ceny Pedagogické fakulty. Tak možná i ty ceny vám budou připadat, že jsou výrazné, ale věřte tomu, že se snažíme posílit pocit hrdosti. Máme být pracovat, protože ta Pedagogická fakulta vznikla před více než 50 lety, byla první fakultou, která později dělala to Vysoké škole pedagogické, později Univerzitě Hradec Králové a dodnes je fakultou největší. A já doufám, že to příští let bude také jednou z jejich nejlepších nebo vůbec nejlepší fakultou. To je náš cíl a budeme se o to snažit. Dnes oceníme 4 osobnosti v oblastech, které jsou důležité pro rozvoj každé vysoké školy. Do první oblasti bude oblast vědy a výzkumu. Ceny jsou latinské názvy Premium Scientificum. Druhá cena bude za přínos v oblasti umění Premium Artificiologum. Třetí Premium Pedagogicum za přínos v oblasti pedagogiky. Čtvrtá za přínos v oblasti mezinárodní spolupráce Premium Operationis Internationalis. A poté bych byl rád, abychom dnes zahájili tradici a vzpomněli ji na osobnosti z minulosti, historie, ale i současnosti, které výrazným způsobem přispěly k rozvoji naší.
věčnosti určitě nejde, ale pro nás stejně určitý pocit hrdosti, že mezi sebou máme takové osobnosti. Tak to je pro tuto chvíli asi od mé strany vše. Já si potom ještě krátce vezmu slovo na závěr tohoto ceremoniálu a předám slovo panu Václavu Moravcovi. Děkuji. Děkuji. Přistupme tedy k avizovanému ceremoniálu předávání výroční ceny medaile Pedagogické fakulty a začneme hudební znělkou. Jméno přijde vyhlásit a se předá rektor Univerzity Hradci Králové profesor Kamil Kůža. Já mám pana profesora, pana rektora. Já jsem se přijde teď obzat a tam se jdu na měta. Hezky dobrý večer. Profesor Karel Kučák je novým rektorem Univerzity Hradci Králové od července roku 2016. Vy jste významným věcem a zabýváte se vývojem nových protilátek proti nervově paralytickým látkám a pesticidům a novým léčivům na Alzheimerovou nemoc. Vedete výzkumný tým, o výsledcích výzkumu České republice informujete na akademické půdě po celé světě. I někdo. Vy jste vyhnáli speciální od někdo. Zvolná injektor, prosím. Injektor to je něco jako injekce, ale protože je výjena pro vojáky a vojáci se bojí sami sobě dát injekci, tak jsem nikdy myslel, aby to injektor, který si někdo přeloží v noze a potom už injektuje sám, takže se nemusí bát, protože by si něco něco týká. A co vás ještě říká v takovém výzkumu? To je zajímavé, že když si někdo něčeho bojí, tak to je jeden svět, myslíte injektor. Já říkám, co se teď jsem. Současné době na Univerzitě Hradci Králové vidíme nové léčivo na Alzheimer, což ještě nás má spolu zůmět potřebovat. Není tedy něco v rámci tedy pedagogické fakulty? Jaký je váš vztah pedagogické fakulty? Tak, čtete. Pedagogická fakulta je jedna fakult. Já bych to spíš jako matka fakult, kde k tomu řekl pan Jirka Vlaniček, první pedagogická fakulta byla ta první, a ty ostatní fakulty vznikly s tím, takže tak přistupuji k pedagogické fakultě, doufám. Neměl byste mi to hodně, když někdo první, tak může taky zlepšit. To je to, pane Jirka. No, záleží, když je člověk první. Poslední významnou publikaci Církev, tradice, reforma v neděli to vysílala
naše Česká televize, dokumentu na Rucetovi, hezký dobrý večer. A my přesně jak to píšíte monografii? Jak vám to zpravila v tom to přijde na to, kolik už je předtím odpracováno, ale většinou je zatím takových minimálních 5-10 let práce. To se vlastně nedá vyčíslit, protože to je tam při tom psaní té monografie všechny zhodnotí celou svůj ustalení dát. Takže je to, nevím, no, prostě jsou to spíš dekády než jednotky. Nedá se tedy říct, se kterou jste se učil nejvíc práce, na které byla nejsložitější, když se byla na poslední publikace s těmi tradice reforma? No, jak já už to zaznělo, já si to sem dostávám, aby se to tolik nemůžím. A píši poměrně hodně a relativně snadno, ale nejvíc asi nejvíc možná ty dvě velké monografie, které se také rozbudá sociální a na středu věku a potom ta, která se zabývá proměnami lidické vědy na přelomu 20. 19. 20. století. Takže tam je to nejvíc. Takže když jste na to potom ocenění se vám nepsalo, možná byste to ještě rád nejvíc. Děkuji a tohle jsem se to nekrátky. Děkuji vám takovému a předání ocenění. Jméno přijde vyhlásit a se to předá Hrabě Hradíšek Pící. Vítejte dnes můžeme a vědětím svému máme. I když pro moderátor je představování, ať už knížá všechna celým jménem, to nejsložitější, čeho se můžete celým jménem Mária Hradíšek Emanuel Jan Silvester Alfons Hradecký. Ano, to mám jistotu. Ano. Jaký s tím máte problém, když to vyplňujete v těch kolonkách? Já to nevyplňuji. To je vyplněné jeho dětím, já to mám přesným listy. A pak už je mám vždycky Hradíšek. Já bych to vyplňoval, když bych provokoval ty úředníky. Já jsem to teda takhle, ale taková myslaka, která asi na akademickou fůru tak úplně nepatří, ale jednou se mi to strašně hodilo. Já jsem to taky, myslím, řekl v tom filmu, nebo v těch filmech, které jsme dělali. Já jsem se dopustil strašného zločinu, to je v dobách před 89. a to je, že jsem měl 15 let propadl občanku. A jednou se mi to někde zapomněl, povolali mě z policie, že tady žijí ta máma, že mě třeba vyměnit. A tak ten policista mě takhle dotekl a ty vůbec nevěřil vlastně oči, co tam je za datu, kdy končí patas. A tak na mě zkusil samozřejmě strašná pokuta a jak se všechno. A já jsem na tak jako uprosil, že jsme mohli počkat, že tu pokutu samozřejmě za to, že jsou všechny doklady, které potřebujeme. To byl někdy s maturitními svědčení a věcí věci a tyhle věci. A jak říkám, já jsem nemal dobrý věc, tam přesný. A tam je to všechno takhle napsané. A ještě tam je můj kontr dědeček, který je tam označen profesí, kterou tady viděl kudra podstatka až po srdci na věci. A tak to tam stojí a teď je to tak jsem do toho policie chtěl přinesl. On to otevřel. A teď na to prostě zírali, protože to v životě viděl. A pak se kde zeslovace a odešel. A to byla taková dlouhá chodba a tam byly jedny dveře za druhým. A já jsem tam takhle stál v té prázdné chodbě, vždycky se otevřeli jedny dveře. A za dvě minuty další. Takhle odešli všechny dveře pak jsem se vrátil, pak přišel na policie, tak to se dá říct, to je v pořádku, pane. Děkuji. Jak dlouho máte jméno, tak dlouho čekáte na vydání jméno Rockwell? Teďka už jsem řádný, já si myslím, že mám skoro dopadlo.
teda pokusu zájem prostředací naturalicí, kde také pořádáte koncert, vypsat a pro prostředací kolega moderátor, jste zmínil modrou krev, spěšný úspěšnou sérii dokumentů na ČTV. Já jsem takový moderátorský kuře, já mám ještě, bych řekl, z kořáku. Ne, na Tak, diskusí
účasti? Takové ty elementární, jako když řídím tu schůzi a jsou tam kolem neposlední senátoři a vytáčí se, samo vytáčí, tak já nemůžu říct pozor, pane senátore, kecáte kraviny a říkám pozor, aby se se neublížil. A zároveň je tam hlava, je tam senátu? Tak my jsme vždycky stáli inžitelami na hlavě, tak kde je nám vzáme právo vykázat, že nebo slušná, to se neděje. Neděje, zatím se to nestalo při řízení schůze. Vy dnes tedy vyhlašujete cenu premium pedagogiku. Omrozím vás o vyhlášení. Čemu se Pícho gratuluji organizátorům k takovémuto krásnému večeru. Prestižní cenu prémium pedagogiku za přínos oblasti pedagogiky získává docentka doktorka Marta Faberová, která tady. Tento ústav vznikl v roce 1997, proto se vyslal 20 let. Paní docentka Faberová napsala do publikací dekátkou o učitelském programu Super mezi studenty. Ocenila vyhledávání, že večer a odpočujeme této prémii paní docentka. Vy jste tady, když jsem se vám zeptal, tady před začátkem tohoto slavnostního ceremoniálu, jaké problémy máte v ústavu, máte nějaké problémy? Tak jste mi zaskočila tou odpovědí. Zopakujete, prosím. A klidně si dejte mikrofon k ústům, ať to slyšíte. Ne, já bych chtěla říct, že máme 20 let letos a že to bylo správné rozhodnutí a že náš ústav se zakotvil jak v systému fakulty, tak i teda svoje publikové docela dobře. Navázala bych na pana rektora. Máme výborný vědecký výzkum, pokud paní proditelka odsouhlasí, máme bronzovou medaili, jsme tak na třetím místě. Máme i zahraniční styky, máme kontakty se školami a to všechno funguje. A to, když chcete slyšet to, co jsem řekla, problémy máme samozřejmě, řešíme je, ale tedy náš největší tíčka je, že nemáme nikoho dřív. Únor, koho bychom oslavili. My máme vždycky poradí, my máme chrbičky a hrbičky. A teď tady máme někoho v únoru. A ty docentka si mě zeptala, že jsem se narodil v únoru.
pak moderátor, že programu později v rámci Českého rozhlasu jako redaktor, editor, dnes jako ředitel rozhlasových studií v rámci Králové Pardubicí. A právě Český rozhlas v rámci Králové Pardubicí je mediální partner letošních pedagogických dnů. Také kolega jejich i můj, dneska byl je dobrý večer. Já jsem u vás začínal v Českém rozhlasu v rámci Králové. Kdybych se chtěl vrátit, co bych musel teď postoupit? Václav, vůbec nic. Musíme postoupit spletu. Ale my jsme jako na Lešku pišní, my jsme na to, když si začínal. Já jsem váš obsah. A často si tím mluvíme. Tak to děkuju pěkně. Ale to se děje, že se s tím mluvíte, protože když si každý nadává, tak jestli tam nejste na té tabule jednosti, takže si opravdu se to určitě. Královéhradecký rozhlas patří už k těm nejsilnějším regionálním studiím. Pokud byste měl být praktičkou poradit, udržet se na špici, je to předpokládáno to nejsložitější. Co k tomu bude v oblasti rozhlasového vysílání? Ještě úvodem jenom dovolte jednu větu, já jsem také nějakým absolventem pedagogické fakulty, které si dělám. Regionu jste, protože rozhlas veřejné služby. Tak, jak se udržet na špici v rámci těch regionálních studií Českého rozhlasu, protože já jsem tady říkal, že mám, jak se na té špici udržet. Pane, to bych můj jiné obtoky se Křištovými lidmi. A to věřím, že pan děkán rozhodně obtoky se Křištovými lidmi. Protože jsem přesvědčen, že v jakémkoliv oboru, ať už je to školství, ať je to, ať jsou to média, nebo ať je to soukromá firma, tak si myslím, že největší bohatství je v lidech, jsou největší kapitál. A ten kapitál tady pedagogické fakulty, moje rezervací ráno, poprosím vás, jsme teď viděli o oznámení laureáta ceny Premium Cooperationis Internationalis. Prestižní cenu Premium Cooperationis Internationalis za přínos v oblasti internacionalizace získává docent doktorka Vondráková, PhD. Spolupracovala například na tvorbě Německo-Česko-Tureckého slovníku, na velké akademické Německo-Českém slovníku nebo na projektu v oblasti učebnicí zvířátkům dětí. Je každoroční koordinátor setkání zahraničních partnerů v rámci pedagogických dnů. Mnozí účastníci letošního setkání jsou dnes také v tomto sále a tímto je zdravíme. Paní docentko, dneska dobrý večer. Dobrý večer. Studium Němčiny. Teď, když všichni se hodí za to angličtinou, jak vypadá zájem Němčina? No, já si myslím, že by si Němčina teda zasloužila větší pozornost, ale doufám, že na ty lidé zejména to rozumí. A přijdou na to, že jeden jazyk nestačí, že život je dlouhý a že potřeba se těch jazyků naučit více. A když se rozhlednete po mapě, tak vlastně který další jazyk by byl tak příhodný, že? Takže doufám, že ten Němčině zase vrátí. Teď mi poradte, rád vám to pomohu, protože i u nás na fakultě sociálních věd, studentů, žurnalistiky si myslí, že si vystačí za většinu. Já nevím, jak proti tomu pohledu atakujete tady. Budeme dát spáně ale jízdy? Ne, já si myslím, že vlastně třeba, když se podívá na pracovní trh, tak všechny firmy hlásají, že ty je angličtinu. Ale potom vlastně se udělají nějaké ty pohovory a ta angličtina se třeba vůbec tady nevyužívá. Kdežto, když je napsaná Němčina, tak ta Němčina opravdu je potřeba využívá se. A my máme různé absolventy, máme učitele, kteří působí na různých školách, ale máme také absolventy, kteří vlastně opustují školství a občas si vzpomenul, pošlu nějakou památku, nějakou fotografii. A před několika lety jsem dostala fotografii od absolventky, která je udělala do mě a pracuje tam. Vlastně. Jo,
když jsem řekla, že Angela Merkelová se nakládala k novému americkému prezidentu, jestli tu ruku podá nebo ne? Děkuji.
oceněný je doktor Jürgen Bayer, který bohužel má vrátil mozky. Cenu jak jeho přání přerozné vedoucí katedry německého jazyka a literatury, docentka Jana Vondráková, kterou o druhé tímto zvu na pódium. Do roku 2011, to je 19 let. Letos bude 78 let. Byl velmi dobrý pedagogem a měl zájem na studentů i kolegů získávání titulů doktora filozofie, PhD a kontakt se svým pracovištěm ve startu dodnes. Předpokládám, že máte oceněné vzkaz. Ano, mám všechny pozdravovat, moc na vás vzpomínám a velice si toto ocenění vážím. Bohužel tě nemocní, má teďka zájem zubů a velice trpí. A máme slíbit, že jakmile všechno vyřeší, že přijede a že se s námi skoro rozpovědí. Takže děkuji a všichni zdraví, protože na studenty velice vzpomínám. Já si myslím, že ani studenty na svého pedagoga nezapomenou. Děkuji. My děkujeme a Thank you.
Poslední medaile šestý a poslední ocenění je doktor docent Boris Stincel, doktor filozofie, kterého tímto prosím, aby přišel k nám na podium. Oslavil letos 80. narozeniny. A přesně se nepostaratelnou součástí týmu katedry speciální pedagogiky a logopedie jako odborník i jako člověk svou publikační a přednáškovou činností se zapsal do všeobecné známosti především úsilí o kvalitu a historickou pravdomnost. 20 let působil na pozici výkonného redaktora časopisu speciální pedagogika. Myslím, že bych večer našel. Speciální pedagogika, jak se proměňuje? Proměňují se nějaké problémy, které speciální pedagogika řeší? Radši se mě na to nevědět. Já totiž nejsem inkluzivně pozitivní. Tak jsem vzal. Yeah.
jmenovat ambasadory pedagogické fakulty. Dáme a prosím o podporu. Thank you.
Je vais te dire ce que je vais te dire.